Achtung. Gewisse Super Touring Cars not bad disease. Do dalších jistí, že nastoupí Honza Rakajský. Ale Honza Rakajského uvidíme příští týden zavolat ten speciálu z Perbagy. Poříčí nad Sázovou. Takže Kádo, Šadet Hofer, takové zpětování. Tady tancuje číslo 430 Seat Leon, na jehož volantem řídí slovenský závodník Josef Bandole. Takže červené vlajky nám zastavují za hlavu. Jo, tamhle máme Josefa Bandolena na vůdě v Junkru.